je to dneska těžký zápas Třinci. Bylo vidět, že emoce jsou asi hodně vypjatý i podle toho počtu vyloučení. Já bych asi netvrdil, že to bylo emocema, spíš to vyplnulo asi ze hry. Chcem hrát víc agresivně než v těch předchozích zápasech a ta hra se bude stupňovat směrem v play-off, protože tam to bude vypadat úplně stejně. Ne? Tam nebudeme muset pustit žádný souboj a proti nám určitě ty týmy jaký nebudou hrát v rukavičkách, takže si myslím, že spíš se to vyvíjí tímhle směrem, než že by v tom dnešním zápase byly nějaký extrém moc. Obnovil jsi spolupráci s Davidem Činčalou a Robertem Žičkou, dneska pro tebe dvě asistence, takže asi chemie opět funguje, jak mezi váma? Jo, snažíme se bavit o tom hokeji, snažíme se bavit o těch situacích, aby jsme vyladili ty konkrétní řešení a pomohli si a věděli, kde ten druhý může zrovna být. Tak jsem rád, že nám to jde teď a že klukům můžu nahrávat a vyrávali góly, protože co si budeme teď, je skvělý střelec a má hromnou fazonu a Činil má skvělý hokejový myšlení a je s nima radost hrát. Dneska dvakrát skoroval z přesilovky, v čem ta jejich přesilovka byla tak nebezpečná? Mají skvělý, zkušený hráče, který to umějí vzít na sebe a dokážou improvizovat, dokážou vytěšit tu danou situaci podle toho, jak kdo stojí, tak těžko se to brání, ale my ty oslabení musíme zvládat líp a neinkasovat nich tolik gólů jako v dnešním zápase. Předcházet tím i těma vyloučeníma a hlavně si v těch našich přesilovkách pomoct, protože dneska jsme jich taky měli spoustu. A za mě poslední otázka. Všiml jsem si, že Třinec hodně napadal vysoko, hodně chodil obráncům do rozehrávky. Jak bylo těžké se na tohle to adaptovat? Je to jako na každého jiného soupeře, tak každý má svůj herní styl, ale těžký adaptovat, no my si s tím musíme poradit. Nic jiného bych na to asi věděl, prostě musíme vymyslet variantu, která bude na to fungovat. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.